There's a fire that I won't slay. There's a fire by the fire brigade. Ahoj přátelé, vítám vás u dalšího videa, tentokrát to není let's play, jak by se na první pohled mohlo zdát, ale je to pozvánka na speciální stream. Jelikož jsme na mém Twitch kanále přesáhli hranici 1000 followerů, tak jsem se rozhodl udělat speciálnější stream. Bude to stream, který proběhne tuto sobotu, což je myslím, že 3.2. A proběhne buď od 8 nebo od 9 hodin, teď ještě nevím, jak se vrátím od kámoše z oslavy. A bude to stream ze dvou her, první hra bude Minecraft a druhá hra bude GTA San Andreas, protože i na Twitchi jsem hodně streamoval GTAčko a chci to tam i zahrát, takže půjdeme nejspíš na Superpařbu a na Stylecraft. Na Stylecraftu bude hromada soutěží, stejně i na Superpařbě. Tady v Me Enter Truhle je většina věcí, o kterých se bude soutěžit. Ještě přesně nevím, jestli některé věci tam dám nebo některé nedám, ale jako co 100% tady můžete vidět, tak třeba klíč od Super Truhly, Boss Block, servery, jo, takže tady ta většina věcí bude jako odměna v některých soutěžích, ty soutěže, bude to chat event, budou to nějaký minihry a tak dále, takže určitě se máte na co těšit. Mnoho soutěží teda na Starcraftu i na Superpařbě od 8 nebo od 9 hodin, ještě upřesním na mém Facebooku. A sledujte Facebook, sledujte můj Instagram a tam se dozvíte věci ohledně toho.